Co koukáš, pozemšťané? Dneska je in být flexibilní. Jejda, tohle doma raději neskoušej. Aspoň ne se svým starým notebookem. Ohýbat se musí umět. Podívej, co dovede tohle dva v jednom. Vidíš? Tenhle přeborník Dell s procesorem Intel Core i3 umí cvičit na jedničku. Pozemšťané, restartuj na nový Alza.cz, nejlepší prodejce notebooků.